Pane valiteli, dobrovolní hasiči s příbramy jedná mají službu pro vozíčkáře. No tak službu na jako momentálně nedržíme, protože tam je to na telefonickou dohodu. To znamená, tady za náma, jak je za náma ten tranzit s tou rampou, tak ta byla udělána před loňským roce. Tenkrát pač ta rampa byla dělána z jednou důvodu, že bylo za, aby bylo zajištěný krizový problémy normálně s vozíčkářem na území města Příbram v případě nějakých událostí, když by došlo k požáru nebo nějakým živelným pohromám a podobně, tak aby Příbram byla schopná ty vozíčkáře odvést někam na bezpečné místo. Jo, takže se nechala dělat tato rampa. No a v loňském roce jsme tuto rampu využívali, využili celkem třikrát. To se jednalo o vozíčkáře, kde jim došly z těch elektrických vozíkách, kde jim došly baterky, tak jsme je odváželi teda na místo svého bydliště, kde jsme je vyložili. Jinak na tuto rampu, to znamená, když jedou, tak musí jet z dva, protože ten elektrický vozíček je těžký. To znamená, když se má tam vytlačit, tak ve dvou mají ty asi či dva, co dělat, aby ho tam dostali. Jinak jsou tam bezpečnostní pásy. To znamená, že těma bezpečnostníma pásama se ještě ten vozíček zajistí. To znamená, že on z vozíčku nemusí vylejzat, pak jsou tam i normálně, jak se říká, bezpečnostní pásy pro něj. To znamená, že my když vydáme tu další sedačku, která je, tak jsme schopni normálně ty tři vozíky vést na jednou jednorázově. Odvíc do bezpečí. Je takovýto tranzit i v jiných městech? Máte informace nebo je příbram ojedinělá? No tak co mám jako zjištěno, tak jako příbram ve středočeském kraji jsme asi jediný, který tuto rampu má. Mít vůz s touto rampou asi není jednoduchá věc, musíte projít určitě nějakými testy a dostat nějaké ověření. No tak na certifikace paštoletého zařízení nám zamontovávala firma ve Strakonicích, která má na to oprávnění. To znamená, že dala certifikaci, je to napsáno v technickém průkazu vozidla, to znamená, že tato rampa není možná, nebo není tuto rampu možnou předělat na jakýkoliv vozidlo, to znamená, jedině speciálně musí být na tomto vozidle kde to má vozidlo napsané i v technickém osvědčení. Zařízení v tomto hasickém voze, které pomůže vozíčkářům, stálo 60 tisíc korun a podpořilo jej město Příbram.